Nejvíce těším na to, bo jak se budu tři dny kutávat ve spacáku, kde korálí. Červenku i žamse. Veštahu. Stante. Stante. Ani vlastně. Prvnou musí vejít. Takže, ty zkaži tost. Takový karotky. Karotky. Já ti zkaži, ty zkaži, jestli ty je tam padněl. Slušaj, paní má, ty on nepodnímá. U mě jazykový handicap. Ve to měve, ve to měve. Nie ve to měve. On měve. 19 to měve. Byl dva. Voj. Hitler. To je stávě. Hitler byl Hitler. To bude dlouhý. To bude dlouhý. Vybrat ježi Stalinem, Hitlerom. No, stávě. Toho. Luče. Korálky.
dělat taky. To jsem učil, že jsem učil, že jsem učil, že jsem učil, že Kama džuba. Prezent, prezent. Prezent. To vypadá, když dáváš bombony, opravdu se to řekne Ես ատամաշերի եվ ամշերը, սատվելի առակ։ Zkuste si padat dlaně v ráku, ať si to berou líp, jako ty. Co? Zkuste si padat dlaně. Odkuda? Odkuda? Czech Republic. Já Czech. Are you a teacher? Teacher? Učitelnica, učitelnica. Ty. Já učitelnica. Hola, mamá. Jak říkali, tam dává všechno do toho, tu hnědou. Já jsem tam nezochutnal jako myslivec, ne? Jak jsme měli ty řasy. Тусовка, чтоб после допросов, конечно, не грех. За главными эпизодами. В углу малолетних. Про старую маму, про старую маму поют краснобой, за дверью охранник, мордастая гнида, ударом ключа. Объявляет отбой.
Šrotovalo strašně moc dlouho. Ahoj. Where are you from? Czech Republic.
nice to meet you. Tak se ukažte, bajkeři! Já se půjde, ale tam to bylo strašně hluboký, vole. Zůstali se na pedály. Thank you.
na mamuta. Raja, už se chelou tam zjí, chelou. Je to první. Da, vy přijdete. Je to první. Vy šas na dojení. Digari, digari. Nám se savětovali pokračovat. 1, 2, 3, 4. Digari, digari, šarav digari. Пост, милицейский пост. С левой стороны и с правой стороны деревья. Потом дальше уже перевал. И перевал, когда перевал. Это грузин! Грузин! Yeah.
A ještě pak ten prstínek nám ukáže. Dík. Až ty kapci úplně postraní. Když nevidíš, kolik to stojí, vejš, ale ty máte sebe stojí dobře. Takže otočit.